Jo, na nervy, protože tu neustále poskakuje, jak přijede a... Jako on je na volno, jo? On tam běhá na volno kolem ní, jo? Na volno, no, na hradě. Ano, ale ano. Ale nemůže skrotit, jako se svým respektem absolutně. Jo, dokonce si stěžoval, že jí snad žebro zlomil. Jo, jo. Dva týdny se nemohla ohnout. Jo. Tak prostě. Takové tohle tady sváme. Jo, jo. Cokoliv se mu dá na hraní, nějaká deka nebo něco takového, tak rozcepuje na chvilku. Zničí jako, jo? Nemá ani svou nějakou hračku, tam aha, se dal akorát nějaké jasný takové z provazu, nějaký plepenec. Co je ještě zajímavé, tak on má tam boudu, ano, na které se prostě, co je takový výběh, ale ano, všecko s ní vytáhlo a absolutně nespí v boudě. On spí pořád venku na dlažbě, prostě před dveřma. Jo, jo, jo. A on tam jako nemá kotec, on má prostě boudu někde pod nějakou přístřežkem, něčím pod pergolou. Takový, taková je tam terasa nadstřešená, dlouhá a tam má tu boudu. A jo. Ale jako takový kotec nějaký nemá, ne? Běhá na volno po celé zahradě, kadí všude. Ano, ano. No tak ona to s tímto asi moc dělá. To je no, nejlepší mu dát někde na jedno místo a pak to uklize, jak si zvykne tam chodit. A nebo vodí tam, no ale jak běhá furt na volno, tak to je složité. Jo. Jako pan Fabik před ním má respekt všecko, ale zas mu až tolik asi nedává, nebo samozřejmě ten výcvik ano předpokládá, že tady dostane to hlavní, jasně, ale jasně, že by měl prostě nějaké to svoje místo třeba na to venčení a toto to nemá. No. Nějaké procházky a tak dále, to je velmi nepravidelné asi. Jo, jo. Co sem tam přijede, tak různě. Ano. Sem tam ho někdo jiný nakrví, jo. Jo, ta tam bydlí jako dcera? Poblíž. Poblíž, jo. A máte barák, jestli si pamatujete, jak jste tam jezdíval, když jsi s tím Jack, s tím Vickym? Za Vickym, ano. Tak no, teďka o pár set metrů trošku níž. Jo. Tam takovou uličku dolů. Jo, tak tam má pan Fabík jako, jo. Tam má pan Fabík barák, jo, postavený. A ta dcera bydlí tam na a tom původním, jo? Oni jsou rozvedení, tak to ano, jako, tak jim manželka s dětma bydlí v tom, jak bydlí. Jo, jo, jo. Bydlí dál. Ano, ano. Takže on jako běhá na volno, neběhá na volno? Po té zahradě běhá na volno, ale jak s ním někde jde, tak to si neodváží. Možná v lese ho sem tam někdo pustí. Jo, jo. Ale jinak to ne. Jak reaguje na psy? Jaké má nějaké projevy? Zatím není nějak agresivní, nebo že by teď, co jsme šli kolem plotu, a co tam byl nějaký hafák, tak čuchal a vrtěl přitom ocasem. Ano, ano, ano. Když tam druhý štěkal soused, tak tak zvědavě pokukoval, ale... Jasně, jasně. Dobré. Jo, jo. A je nějaký, jako, byl tam nějaký projev někdy, nějaké agresivity? Já nevím. Nevím o tom, nevím o tom. A jak ten Vicky, jak byl? On byl jako dobrý hlídač, že? On parádně, jako, že potom střežil na exteriáka taky. Porval pár poštěček. Ten jako, jo, když ho nechali běhat, jako, jo? No, když jo, někde přiblížil a blíž, tak... Ja. Děkuji. No, díky, Vani. Jo. Ja. Hm.